Družice, satelity, protiraketová obrana, antisatelitní zbraně, IR senzory, SAR radary, GEO, MEO, LEO, ISR, všechny tyto termíny mají jednoho společného jmenovatele vesmír. Právě na vesmír se čím dál víc spoléhají nejvyspělejší armády světa. A není se čemu divit. Vždyť satelity na oběžné dráze hrají zcela klíčovou roli v armádním průzkumu, zpravodajství, systémech včasného varování či navádění zbraní. Bez technologií ve vesmíru už není možné si ani normálně zavolat, natož vést a vyhrát moderní válku. Vesmírnými technologiemi se rozumí ty, které se pohybují ve výšce od 90 km nad mořem. Dokážou překonat extrémní prostředí kosmu a my jsme schopni je provozovat na oběžné dráze. První umělá družice tam byla vypuštěna již v roce 1957. Proč tedy vesmírné technologie považujeme i po tolika letech za disruptivní? Odpověď je jednoduchá. Spolu s globalizací a stále rychlejším tempem života se začalo o vesmír zajímat násobně více států i soukromých korporací. Od roku 2013 se vesmírný sektor rozrostl více než šestkrát a v příští dekádě se počítá s dalším až trojnásobným růstem. V kosmickém průmyslu nově figurují giganti jako Google a Facebook a investice do vesmírných technologií rostou doslova raketovým tempem. S tím je ale spojena i nutnost zajistit bezpečnost vlastního státu. Již řadu let probíhá opětovná militarizace vesmíru. Státy ve vesmíru soupeří o strategickou převahu a velmoci tu testují antisatelitní zbraně. Právě ty představují největší riziko, jelikož v potenciálním budoucím konfliktu mohou vyřadit systém GPS. Při zlikvidování většího množství navigačních satelitů a komunikačních družic může dojít k úplnému oslepení státu, což by znamenalo okamžitou prohru. Můžeme se však bránit. Jak? Například pomocí laserové technologie, která bude schopná chránit vlastní družice. Star Wars? Bez technologií umístěných na oběžné dráze nemá žádná armáda šanci. Přestože USA nebo Čína mají ve vesmírných technologiích velký náskok, český vesmírný výzkum je v zahraničí proslulý, i když o něm doma až tolik nevíme. Do kosmického průmyslu je zapojeno na 60 českých firm, které se dělí o zakázky za miliardy korun. Kdy ty ti budou stačit? V roce 2017 jsme vyslali na orbit českou družici vézetelů sat 1 a další vynese letos v červnu raketa Falcon 9 společnosti SpaceX. Ve firmě Frentex se připravuje padákový systém pro misi na Mars. Space Lab vyvíjí jontové motory. BBT vyrábí nejkvalitnější krystaly kalomelu na světě. Ty se používají do filtrů v družicích. V současnosti bychom těžko hledali velký evropský vesmírný projekt, jehož součástí by nebyla česká technologie. Já vím. Vesmír bude zásadním dějištěm budoucích konfliktů. To nás čeká pořádná detonace. Buďme na to připraveni.